Tak, dobré odpoledne, vítám vás na tiskové konferenci týmu FC Viktoria Plzeň před utkáním Ligy mistrů s Bayernem Mnichov. Po mé levé ruce vítám trenéra Michala Bílka a Honzu Kopice, záložníka. Dien. Tak, poprosím, vidím zde kolegy z Německa, rovněž je vítáme, poprosím o překlad. Ja, also, guten Nachmittag, herzlich willkommen auf der Pressekonferenz vor dem Spiel der Europa Champions League zwischen FC Viktoria Pilsen und dem FC Bayern München. Ich begrüße hier unseren Cheftrainer Michal Bílek und auch unseren Flügelspieler Jan Kopic. Tak, vaše dotazy nejprve na Honzu Kopice. Jonáši, začni, prosím. Na mikrofon, poprosím. Honzo, zdravím. Po zápase v Mnichově jste mluvili o tom, jak to bylo hodně těžké, že se takové síle těžce vzdoruje, tak přišli jste teď s odstupem na něco, co změnit a jak Bayern víc potrápit v té domácí odvetě. Překlad. Also ich hätte eine Frage an den Spieler. Sie haben nach dem Spiel in München darüber gesprochen, wie schwer das Spiel war. Wissen Sie jetzt, was Sie für das morgige Heimspiel ändern wollen, um das den Bayern ein bisschen schwerer zu machen? Das haben ich jetzt noch zu Tasku. Ich glaube, ich brauche Leute, die können sich das. Jo, no tak teď zrovna jdeme z videa, takže jsme si něco určitě ukazovali, něco jsme si řekli. Viděli jsme ty chyby, jaký jsme tam dělali. Samozřejmě Bayern obrovská kvalita, takže jako za mě bych řekl, že nesmíme tak brzo inkasovat určitě jako v posledním zápase. To bude klíčový. A naopak se pokusit ten gol první dát my. Also wir haben jetzt, uns jetzt das Video vom Spiel angeschaut. Wir haben gesehen, was für Fehler wir da gemacht haben. Und natürlich ist das so, dass Bayern München eine sehr gute Mannschaft ist. Und ich glaube, wir müssen vor allem achten, dass wir nicht so früh das Tor kassieren, wie uns das in München passiert ist. Am besten, wenn wir selbst ein Tor erzielen. Danke, Schirtas. Ah, Mikrofon bitte. Hat er am Anfang nicht irgendeinen Spruch gemacht, über den hier alle gelacht haben? Den ich nicht verstanden habe. Er hat die Frage nicht richtig gehört. So. Ja. Ja. Und Raslamal, prosím. Und so, Bayern war strašně dobře represoval. Když ztratil balón, tak ho vlastně hnedka dostal pod tlak. Jak je těžký z tohohle toho výjíždět? Dá se s tím něco udělat líp než v Mnichově? Ja, ich habe auch eine Frage an den Spieler. Die Bayern sind sehr stark im Gegenpressing. Kann man da etwas ändern, um dem zuvorzukommen? Es ist wahrscheinlich sehr schwer, oder? No tak tohle to mají ty týmy obecně hodně dobrý, hlavně nejhorší, když třeba drží delší dobu míč a my jsme hodně pod balonem, hodně hluboko a pak ten míč získáme, takže to máme k jejich bráně daleko, tak tam nejzásadnější je, aby jsme se mohli opřít vlastně o toho našeho hrotového útočníka, co se nám vlastně v lize daří, když Choraz podrží balony a to potřebujeme vlastně i zítra do zápasu přenést, aby jsme se mohli opřít o toho útočníka, ten udržel ten balon, dokud ho nedoplní ostatní hráči. No. Ja, ich glaube, das ist bei allen Top-Mannschaften so. Das Problem liegt auch darin, dass wir lange Zeit ohne den Ball spielen müssen. Wir verteidigen sehr tief und dann ist das natürlich ein sehr weiter Weg zum gegnerischen Tor. Und da spielt dann unser Stürmer eine sehr große Rolle. Der muss uns da ein bisschen helfen, wie in den Ligaspielen zum Beispiel. Und das müssen wir morgen machen und dann den Stürmer dann auch ergänzen, all die anderen Mittelfeldspieler und so weiter. Bude důležité zůstávat hodně kompaktní, hlavně uprostřed pole, aby tam nevznikaly takové díry jako v Mnichově, které oni pak využívali a z toho vznikaly ty gólové situace. Wird es vor allem wichtig sein, kompakt im Mittelfeld zu agieren, damit dann nicht solche Lücken entstehen wie in München, die dann die Bayern auch genutzt haben? No, tak samozřejmě, no, to bude tam vlastně, dostali jsme vlastně tím středem docela. Asi 3-4 góly jsme dostali tím středem, na to se asi budeme muset zaměřit a hlavně dostupovat blíž tím hráčům, aby jsme nenechávali otáčet a rozbíhat se vlastně čelem k naší bráně. No. A tlačit je dál, zádáme spíš od brány. Ja, natürlich. Ich glaube, so haben wir in München 3 oder 4 Tore kassiert. Wir müssen da also sehr konzentriert sein, den gegnerischen Spielen keine Zeit lassen, vor allem dafür sorgen, dass die mit dem Rücken zum Tor spielen müssen.
Dobrý den, Honzo. Může podle vás Bayern trochu rozhodit ten zápas s Dortmundem? Jestli jste to sledovali nějak ze záznamu? Kann das Spiel gegen Borussia Dortmund für die Bayern ein Problem darstellen, falls die sich das Spiel angeschaut haben? To si myslím, že ne. Si myslím, že Bayern je hodně zkušený tým a tohle to je, sice je to pro ně určitě v lize, je to pro ně ztráta, ale v lize mistrů vlastně nestratili ještě ani bod a určitě sem pojedou pro tři body a my jim to budeme chtít co nejvíc stížit. Nein, ich glaube, das wird morgen keine Rolle spielen. Die Bayern sind auf jeden Fall eine sehr erfahrene Mannschaft. Es war für sie natürlich ein Verlust im Ligaspiel, aber in der Champions League haben sie bisher gar keine Punkte verloren und die werden hier morgen auf jeden Fall siegen und drei Zähler mitnehmen wollen. Und so, oni strašně rychle pořádají ty protiútoky, během 10 vteřin jsou vlastně přes celé hřiště. Strašně hezky se na to dívá v televize, tak jaký to je na hřišti tomuhle čelit? A nebudete se třeba bát útočit, když je tam takováhle síla v tom protiútoku? Wie ist das auf dem Spielfeld? Wir haben gesehen, dass die Bayern sehr schnelle Gegenangriffe haben. Das dauert alles vielleicht 10 Sekunden. Hat man dann nicht vielleicht ein bisschen Angst, auch offensiv zu agieren? No, tak mě osobně nejvíc překvapilo, jak rychle Neuer rozehrával vlastně, když měli od brány, tak Neuer během sekundy vlastně rozehrál a jejich hráči už na to byli připraveni, už byli v půlce půlky a už běželi ve 4-5 hráčích dopředu, takže tohle to mě trošku zaskočilo hned v tom zápase. První 2-3 situace jsme nezachytili, ale zítra už na to budeme připravený líp. Also was mich persönlich bei dem Spiel in München überrascht hat, war, wie schnell es beim Abstoß zuging, wie schnell da Manuel Neuer war. Das hat eine Sekunde gedauert und all die Bayern waren darauf auch vorbereitet und schon liefen 4 oder 5 Spieler nach vorne. Das ist uns da 2-mal oder 3-mal passiert, dass wir da nicht so gut aufgepasst haben. Aber jetzt sind wir darauf vorbereitet und werden das morgen auf jeden Fall besser machen. Merci. Už jste v sezóně vyzkoušeli několik druhů rozestavení, tak je to pro tebe nějaký rozdíl, jestli hrajete na 3 stopery a 3 jakoby vepředu, nebo 4-2-3-1, to klasický? Sie haben in der Saison schon verschiedene Spielsysteme genutzt. Macht das für dich einen Unterschied auf dem Spielfeld, ob man jetzt also mit einer Dreierkette spielt oder in dem 4-2-3-1? Tak nemyslím si, že pro mě to nějaký problém. Vlastně, když hrajeme na těch 5 obránců, tak jsem možná víc vepředu, protože na to halfbacka se mě trenér ještě asi bojí dát, a takže hraju spíš víc dopředu. Nein, das ist für mich kein Problem. Wenn wir mit dieser Fünferkette, mit 5 Verteidigern spielen, dann spiele ich vielleicht ein bisschen mehr vorne, da muss ich nicht so viel verteidigen. Vielleicht hat der Trainer auch so ein bisschen Angst, mich dort einzusetzen als Flügelspieler. Tak poprosím poslední dva dotazy na Honzu Kopice, prosím. Ja, also ich bitte um die letzten 2 Fragen an den Spieler. Ještě zeptal na rozhodčího, píská to polský rozhodčí, s nímž máte nedávnou zkušenost, pískal na zápas na Slávii z Plzní, kde pískal teda spíš víc než míň, tak jestli je to něco další věc, na kterou si budete muset dát pozor na takovýhle metr rozhodcovský. Ich habe eine Frage zu dem Schiedsrichter aus Polen, der eigentlich auch bei dem Spiel gegen Slavia Prag in der Vorsaison dabei war, der da eigentlich ziemlich viele Fouls in dem Spiel gesehen hat und auch Fouls entschieden hat. Muss man da auch ein bisschen aufpassen beim Spielen, wenn man weiß, wie der Schiedsrichter die Situationen beurteilt? Das ist für mich eine Novinka, dass Piska vlastně tenhle stejný rozhodčí, ale o tohle my se nestaráme. Já si myslím, že doufám, že zapíská dobrý utkání a o tohle my se jako kdo nás píská, nebo to se vůbec nestaráme. Also diese Information ist für mich neu. Ich habe gar nicht gewusst, dass derselbe Schiedsrichter dabei ist wie im Spiel gegen Slavia. Aber ich glaube, für uns ist das nicht wichtig und vielleicht nur, dass der Schiedsrichter auch ein gutes Spiel abliefert, aber ansonsten spielt das keine Rolle. Tak, Honzo, Slomek, prosím, poslední dotaz. Když tak můžete si sundat roušku, když pokládáte dotaz, je to líp. Jo, tak Bayernu bude chybět Manuel Neuer, tak je to maličký povzbuzení pro ofenzivní hráče, aniž bych chtěl podceňovat jeho náhradníka. Also Bayern hat mehrere Ausfälle, darunter auch Manuel Neuer. Ist das vielleicht gut für die Offensivspieler von Pilsen? Tak nemyslím si, že Bayern bude mít nějakou slabší dvojku nebo trojku.
Uvidíme zítra, doufám že ho prověříme a doufám že ho prostřelíme. Ja, also ich glaube nicht, dass der Ersatztorwart von Bayern München irgendwie schwächer wäre oder schwächere Leistungen bringen würde. Ich hoffe auf jeden Fall, dass wir uns morgen Torgelegenheiten erspielen und womöglich auch ein Tor schießen. Tak, děkuji Honzovi, může si připravit na trénink. Děkuji, nashle. Also ich danke dem Spieler, der sich jetzt auf das Training vorbereiten kann. Tak, a k dispozici je hlavní trenér Michal Bílek. Jonáši, prosím. Dobrý podvečer, trenére. Začnu zdravotním stavem hráčů. Jestli je nějaká naděje, že by to stihl Jindra Staněk, případně Lukáš Hejda? Guten Abend, Herr Trainer. Ich habe eine Frage zum gesundheitlichen Zustand der Spieler. Gibt es Hoffnung, dass morgen Jindřich Staněk oder Lukáš Hejda in der Startelf auflaufen werden? Tak od svého zranění ještě ani jeden z nich s námi neabsolvoval trénink. Takže dneska budu absolvovat první trénink a pak sami řeknou, jak se cítí. Also seit der Verletzung haben mit uns beide diese Spieler nicht trainiert. Heute wird das zum ersten Mal und nach dem Training müssen die dann sagen, wie sie das sehen, wie sie sich fühlen. Tak, další dotaz. Jonáši, můžeš pokračovat. V případě, že by Lukáš Hejda zítra k dispozici nebyl, tak se nabízí nasazení Tyžanyho, který se velmi dobře jeví v systému na tři stopery, tak uvažujete i tímhletím směrem, že třeba na Bayern to pak mohlo fungovat? Falls Lukáš Hejda nicht zur Verfügung sein sollte und nicht einsatzbereit sein sollte, könnte dann eventuell Tyžany spielen, der in diesem Spielsystem mit drei Innenverteidigern sehr gut spielt und auch im Auswärtsspiel in München so gespielt hat? Tak je pravda, že Tyžany už v Teplicích hrál v té tříčlenní obraně a věc si tam velmi dobře. Myslím si, že ten poslední zápas, kdy nastoupil, tak odehrál dobrý utkání a taky je to jedna z variant, jak bychom mohli nastoupit. Takže uvidíme jak se rozhodneme. Ja, also Tyžany hat so bereits bei Teplice gespielt. In dieser Dreierkette hat er immer sehr gut gespielt. Das gilt auch für das letzte Spiel für uns. Und er ist auf jeden Fall eine der Varianten für die Aufstellung morgen. Andro. Pane trenére, já se zeptám podobně jako Honzi Kopice, jak se dá Bayern zpomalit? Co jste našli? Je tam nějaký recept? Jak se to všechno dá? Jak se tomu dá vůbec čelit takový kvalitě? Ich habe dieselbe Frage, die ich bereits dem Spieler gestellt habe. Kann man die Bayern irgendwie bremsen? Gibt es eine Art Anleitung, was man da machen kann? Tak v tom prvním utkání ukázali obrovskou sílu v přechodu do útoku. To znamená po ztrátě balónu v blesku rychlej útok v pěti, v šesti hráčích. Všichni hráči v ofenzivě silný běžecky, silný rychlostně a budeme si muset na to dávat samozřejmě velký pozor. To znamená, po ztrátě balónu se budeme snažit o tlak na balón tak, aby jsme ho co nejrychleji získali. Pokud se to nepodaří, tak prostě ty prostory musíme zavřít. Jo? A není to jenom samozřejmě o těch útočnících, ale i to o středových hráčích, kteří mají taky velmi dobrý pohyb, jejich náběhy na hrot jsou velmi nebezpečný a všechno tohle to prostě musíme eliminovat. Ja, also im ersten Spiel, im Hinspiel in München, waren die Bayern sehr stark im Umschaltspiel, das heißt mit Gegenpressing nach Ballverlust. Dann haben sich daran gleich 5 oder 6 Spieler verteidigt. Es sind alles sehr schnelle Spieler, sodass wir natürlich aufpassen müssen. Es gilt nicht nur für die Stürmer, sondern auch für die Mittelfeldspieler. Und falls wir um den Ball verlieren im morgigen Spiel, müssen wir uns natürlich um Gegenpressing bemühen und versuchen, die Räume zu schließen. Naši. Po zápase na Bayernu jste mluvil o tom, že se podíváte, co by se dalo ve vaší hře změnit, aby ten výsledek dopadl v té odvětě lépe, tak jestli můžete aspoň naznačit, na co jste přišli a na co se chcete zaměřit do zítřejšího utkání. Nach dem Spiel in München haben Sie darüber gesprochen, dass Sie sich das alles noch anschauen müssen, um zu entscheiden, was man da ändern könnte, damit man ein besseres Ergebnis erreicht. Können Sie uns jetzt verraten, was Sie sich da ausgedacht haben, zumindest ansatzweise?
Tak co se týče defenzivy, tak je nesmíme pouštět do těch rychlých přechodů, o kterých jsem teďka mluvil, protože v tomhle to mají obrovskou sílu a musíme v defenzivě na naší půlce ty prostory velmi dobře zavírat, ale na druhou stranu hrajeme doma a budeme chtít sehrát lepší utkání i lepší dosáhnout lepšího výsledku než tom prvním utkání a budeme se snažit hrát odvážně, budeme chtít, aby jsme co nejrychlejš nebo co nejvíc ohrožovali soupeřovou branku. Bayern je obrovská síla, je to obrovská značka, je to vynikající tým, ale hrajeme doma, chtěli bychom potěšit naše fanoušky. Also was die Defensive und das Defensivspiel angeht, da müssen wir vor allem bei diesem schnellen Umschaltspiel aufpassen. Wir müssen die Räume schließen, wie bereits gesagt. Auf der anderen Seite, es handelt sich jetzt um ein Heimspiel. Wir wollen auf jeden Fall besser spielen. Wir wollen auch ein besseres Ergebnis erzielen als im Hinspiel. Wir werden uns auch bemühen, nach vorne zu spielen und möglichst oft für Nadelstiche zu sorgen. Wir sind uns natürlich dessen bewusst, dass die Bayern sehr stark sind, dass es sich um eine Top-Mannschaft handelt. Aber wie bereits gesagt, wir spielen zu Hause und wir wollen auch unseren Fans Freude bereiten. Mario. Bayernu zase chybí nějací hráči, možná víc než v tom prvním zápase, tak vnímáte to, že by třeba mohl být Bayern o něco slabší, vystřel absence Davise, který byl hodně nebezpečný na kraji v tom prvním zápase, nebo jak se podle vás promění ten výkon a ta hra Bayernu, tím, že možná polovina sestavy bude jiná? Bayern hat wieder sehr viele Ausfälle, vielleicht sogar mehr als vor dem Hinspiel. Glauben Sie, dass die Bayern dann dadurch ein bisschen schwächer werden, dass zum Beispiel Davies nicht spielen kann, der sehr gefährlich im Hinspiel war? Oder was glauben Sie, wie wird sich das auf das morgige Spiel auswirken? Tak pravděpodobně nastoupí bez několika hráčů. Na druhou stranu oproti tomu prvnímu zápasu bude hrát Kimmich, Miller, takže si myslím, že ten jejich kádr je natolik kvalitní, že tam nedojde k vůbec žádným změnám. I co se týče jejich způsobu hry, tak ho má jasně daný a budou prostě hrát stejným způsobem, jako hráli v tom prvním utkání. Also ja, es wird zwar wahrscheinlich mehrere Ausfälle bei den Bayern geben, aber auf der anderen Seite sind jetzt verglichen zum Hinspiel Kimmich und Müller wieder einsatzbereit, sodass ich nicht glaube, dass sich an dem Spiel von Bayern München sehr viel ändern wird. Ich glaube, die werden genauso spielen wie im Hinspiel. Tak, Jonáši. Bude důležitá taková kompaktnost a vůbec pevnost v tom středu pole, abyste dokázali čelit těm protiútokům Bayernu? Wird es also wichtig sein, sehr kompakt im Mittelfeld zu agieren, um eben diese schnelle Umschaltmomente der Bayern zu verhindern? Tak my chceme být kompaktní v každém zápase, v tom prvním na Bayernu. Jsme měli hodně problémů, tam jsme ty prostory nechali poměrně do situací otevřený a samozřejmě je to ponaučení do toho zítřejšího zápasu. Jo, jak už jsem říkal, musíme hrát kompaktně, musíme hrát v defenzivě velmi pozorně, nedělat chyby a po zisku balónu být klidný, tak, aby jsme nešli hnedka do ztráty a nebyli zbytečně pod tlakem. Takže očekávám, že zítra ta naše ofenzíva bude lepší než v tom prvním zápase, že budeme daleko odvážnější. Ja, also dass wir kompakt spielen müssen, das gilt für jedes Spiel. Wir haben im Hinspiel in München sehr viele Fehler gemacht. Wir haben freie Räume da gelassen. Das ist auf jeden Fall eine Lehre für das morgige Spiel. Wir müssen auch in der Defensive sehr konzentriert sein und nach dem Ballgewinn auch ruhig bleiben, nicht gleich wieder den Ball verlieren, nicht unter Druck geraten. Und wir wollen auf jeden Fall auch offensiv besser spielen als in München. Tak poprosím poslední dotaz, zám se hostů z Německa, jestli nemají. Also ich bitte um eine letzte Frage, vielleicht auch die Gäste aus Deutschland, falls sie irgendwelche Fragen haben an den Trainer. Ja, dann würde ich vom Trainer gerne wissen, was ist die Champions League für Pilsen? Ist das für Ihre Mannschaft ein Wettbewerb, wo man lernen kann? Oder ist es doch auch negativ, weil man auch viele Frusterlebnisse haben kann?
Mě by zajímalo, čím je vlastně Liga mistrů pro Plzeň. Jestli je to pro vás soutěž, ve které se můžete něco naučit, anebo spíš to vnímáte i tak trochu negativně, že je to soutěž, kde občas utrpíte nějaký ten debakl? Tak jsme maximálně spokojení s tím, že jsme se do Ligy mistrů dostali, že máme tu čest si zahrát takhle krásně těžký zápasy a zítra všichni hráči, kteří nastoupí, tak odvedou maximum. My se na to utkání hrozně těšíme, jsme rádi, že tady můžeme přivítat jeden z nejlepších týmů na světě, možná jednou z největších favoritů Ligy mistrů a zítra to bude pro všechny tady Plze nějaký obrovská událost a prostě uděláme maximum pro to, aby jsme prostě dosáhli dobrýho výsledku. Takže my si moc vážíme, že jsme se dostali do Ligy mistrů, že si můžeme zahrát takhle těžký zápasy proti takhle skvělým klubům a do budoucna nás to jednoznačně jenom posílí, protože pro každého z nás, jak pro hráče, trenéry, tak funkcionáře, tak je to obrovská zkušenost. Also wir sind natürlich auf jeden Fall maximal zufrieden, dass wir uns für die Champions League qualifiziert haben. Es ist für uns eine große Ehre, solche schwere Spiele spielen zu dürfen, auch für alle Spieler. Ich bin sicher, dass alle Spieler, die morgen auflaufen werden, wirklich auch alles geben werden. Wir freuen uns auf das morgige Spiel gegen eine der Top-Mannschaften weltweit, vielleicht auch gegen einen der Top-Favoriten der diesjährigen Champions League. Und es wird für ganz Pilsen ein ganz großes Ereignis sein. Wir werden auf jeden Fall unser Bestes tun und ich möchte noch betonen, dass wir wirklich froh sind, dass wir solche schwere Spiele bestreiten können. Das sind für uns auf jeden Fall wertvolle Erfahrungen, nicht nur für die Spieler, sondern auch für die Trainer und auch für den Verein als solchen. Tak děkuji trenérovi, od čestí trénink pro vás 15 minut otevřen. Děkujem. Na shledanou. Also ich bedanke bei mir.